máš, kámo? Vojáka jenom za ním taková hrabačka po nosa, prdeli, skončili jsme. Na stole otahovka, asistenčka. Že má úplně brutálně perfektní ten logan, ty zadní světla. To se úplně nehodí na tu karoserii vůbec. Je to nárazník vyprostný. Nárazník taky, že? Za 250 metrů se držte vpravo. Jaj, vole, to hodně to katuješ. Tady byly kuželky tenkrát. Nebacha, teď se držte doprava, vpravo. Doprava. Tady byli diváci, to nejsi tenkrát málem letěl s tou mikrou. Jsem letěl po dvou kolech. Ta za 1,5 km odbočte vpravo a potom budete v cíli. A potom budu v cíli. Už tady jsem vyhrál mistrovství České republiky v autoslalomu, hoši. A už to začnu dávat na ten placený kanál, protože vás tam čeká taková povinnost, že musíte všichni zaplatit 2499 měsíčně, abyste mohli vidět všechny ty papy a bikiny a nesmysly. Když může kájínek, co bych nemohl? Ne, tady vás všechny, jdeme se podívat na Fronteru a máme vám vidět, jak to vypadá v reálu, taková Frontera 20 let stará. Doufám, že bude dobrá. Musíme se podívat na zadní misky tlumičů, na uložení, na stabilizátory, na všechno se tam vrže, na turbo a tak dále. Takže dámy a pánové, máme tady dneska úterý a já jsem vám teda slíbil, že vám natočím vlog, jelikož se všichni ptáte na Instagramu, kdy konečně bude nějaký video z toho interiéru, nějaký ten onboard nebo nějaký ten pokec o tadyto naší nové hračce, což je DTIčková Frontera o výkonu 85 kW z roku 2000. Takový to má klíček, klasicky standardně vyžbluněný ovladač. Vyžbluněný na Moravě znamená, že to je úplně v prdeli, nejde to zmačknout, je to prostě poškozený. Vložíte do spínačky, která se občas zasekne, otočíte, nažhavíte, jelikož to je turbo diesel, vypneme si tady tohleto a zkusme si udělat úplně první start, venku je nějakých 15 nebo 16 stupňů, asi zhruba, jdeme startovat. Tak, první start se nepovedl, zkusíme znova. A už zde máme problém, nestartuje Aladin. Musíme to tady takhle splnit trošku. No, dobré. To mě jaksi podá nafta, no. To mě jaksi prodávající zamlčel.
budeme se muset asi baňkou, teda tím, na co západ, no. Tam? Je tam, no, já tam budu teda, města vůbec nechce do toho bordelu, počkej. Hledej. Tady vele u toho čerpadla, to kurva má. Takže kamarádi, po asi 20 minutách hledání pomocné pumpy, takzvaného balónku, čerpadlu VP44 se nám teda povedlo konečně tady tohleto nastartovat. Je to tady naprosto nezvykle, někde až za sedačkou šoféra, takže se nám to povedlo navrnět, už to běží. Každopádně další závrat, co tady je, tak jsem to vzal i tady s tím, že nefungují ty budíky. Budíky mám už nějak zajištěný z druhého auta a teďka to pán kousek ještě projede vyzkoušet něco. Dáme vám vědět v průběhu tady tohoto natáčení deštivého, mokrého. Vždycky jak ten automat tady takhle krásně pustí, tak jako by tam byla nějaká volnoběžka. Cítíš to? Jo? Já pustím. No. Pěkně dojede. Pěkně se to dojede, no. Ale jako absolutně bez nějakého brzdění, víš, jako tak když máš DSGčko, tak ti to brzdí, že? Ti pomalu zastaví a tady to jede úplně samo. A ještě na to, že to je taková čtyřkola těžká. Na těch balónech. Na těch balónech to je super, no. No kamarádi, tak co myslíte? Jak to pokračuje? Máte pocit, že tady tohleto je volant z Opla Frontery? Ne, není to volant z Opla Frontery, je to naše Fabie. A Opel Frontera se tady veze na laně. Protože, aby toho nebylo málo, tak padání nafty se nám ještě krásně načetlo cvakání ve startéru, takže vypadá to, že asi startér je taky ještě KO. Byli jsme akorát na benzínku a teďka už tu velkou potvoru, dvoutunovou, táhneme zpátky na laně, jak dva žebráci. Takže takové ponaučení, když budete kupovat levný auto, tady bože Jeepa, mějte vždycky v záloze ještě tady nějakého tady tohoto stroje. To je prdělí, žedané. To je smůla. A k tomu ještě tady chčíme, zmoklí jsme, špinaví jsme. Hrali jsme tam startet, nám se to ani nedostaneš, tam je všechno zarámované pod tím, aby jsme ho poklepali ještě nějakým kladívkem nebo něčím. Bohužel nepovedlo se, takže celá dnešní epizoda vlogu končí s tím, že Frontera se táhne jak žebrák na laně. Takže rádi do toho skočil, tam pro nás musel zajet na benzínku. A to jsme chtěli s tím jet ještě někam na oběd a zaprasit po polních cestách. Takže zase někdy jindy a takhle se Frontera opraví, tak vám to dotočím nějaký vlog. Takže nic není neumělné a tady ty krámy starý, teda to se sede jedno vedle druhého, furt něco. Takže nafta, čerpadlo, máme tam podávací čerpadlo, to máme už, máme nízkotlak koupený 12V, tak ten tam použijeme a já jsem mu nezamčoval. Ježíš, co dělá? Já jsem se šlapat na ty prsty, no, doufám, že to uvidí. Je to furt stejně. A dáme tam teda novou podávačku, ať se to nemusí neustále mechanicky balonkem ze spod a ještě v takovém debilním místě pod tím rámem tam mačkat. A vypadá to, že asi půjde ven prostě startér a půjde na repas. No. Jinak je to auto super, mám ho rád. Nekecám.